Vzhledem k tomu, že se naše národy ocitly ve stavu beznaděje a odevzdanosti, rozhodli jsme se vyjádřit svůj protest a probudit lid této země následujícím způsobem. Příběh na prvý pohled obyčejného mladého muža a jeho činu. Svým činem vám dáváme do rukou nové trumfy. Věřím, že více světla potřeba nebude. V oceňovanom životopisnom filme v réžii Roberta Sedláčka Jan Palach. V piatok o 22:05 na Jednotke.